Čau, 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 zdraví vás Luis Majky při dnešní dílu z Jokcraftu. A já se předtím, než se začne zkontrolu FPS, takže koukám, že dobrý, já jsem totiž si upravil s nastavením vzhledem k potřebnosti, nebo jak moc můžu použít čeho. Takže jak jsem sliboval minule, tak jsem vytěžil všechno tady kolem. Mám toho docela dost, mám toho ty truhly, takže se nejdřív přemýšlel, že zůstanu tady bydlet, ale pak, když vidíte tady ty díry, tamhle je láva, všechno, a je to tady docela takový moc nepravidelný, tak jsem se rozhodl, že tady nakonec bydlet nebudeme. A jak to teda uděláme? To uděláme tak, že my si vlastně uděláme takovou tu truhlu, nebo takovou tu, ne truhlu, my si uděláme takový ten pytlíček, protože jak jsem našel diamanty, ovšem, že jo, já tady jsem trošku zmatený, protože jsem začal natáčet ještě, když jsem úplně jsem si nebyl jistý, jo, to je třeba taky hezký, gravity gun. Hele, to bych i mohl docela poměrně rychle postavit, to se mi líbí. Protože já jsem koukal, tak třeba takovej portal guna, tak to je absolutně nemožný postavit, protože to je prostě psychopatický, co tam všechno chce. 4 Witcher Skeletons kvůli jenom na to bych postavil jednu tu, to je... To nejde přece, takže... Tady to bychom si mohl postavit, jenže to nemám, takže nevím, co si musím... Já jsem pak přemýšlel ještě tady to, ano, to bych i jako měl, akorát nemám stringy a light grey, vlastně tam jde použít jakákoliv vlna. A já to tady úplně nechci nechávat, takže... Jo, tady někde, teď jsem tady viděl portal gun, jo. Co je? Tady. Portal gun, tak udělám z miniature black hole. A Major Black Hole se dělá z Ender Pure Dust a to je přepálená ta, to je ještě v pohodě. Ale když chci udělat tohle, tak na to potřebuji Skeleton Skull. Tady to je Nether Star. Aha. Už to chápu, z Nether Star dostanu 2 Nether Star. A ještě tohle jo, jo, takže potřebuji Nether Star obecně, už to chápu. Já jsem se nečetl totiž, jak se to jmenuje. Jo, takže tady je i tady ten portálový. Takový to je portálová věc. Jinak už vím, jak tak nějak jako v nějaký věci fungují. Já jsem se teďka koukal docela na Yogscast, na Shina, nebo jak se jmenuje, já teďka nechci kecat s Shin, prostě se je in. Sips ne, ten to tam moc neto. Já teďka chci najít, protože já jsem původně si chtěl udělat jeden tady z těch pytlíčků, jenže ani jeden mi nefunguje na nich recept. Já si ten recept pamatuju zhruba, že to je nějak tady to, ale obecně vůbec nefunguje tady ten equivalent exchange, myslím, že se to jmenuje, tak obecně nefunguje, nevím proč, ale prostě nefunguje. Takže si budu muset dělat asi tady to, když třeba jako, já nevím, mě by se spíš hodili nějaký tady ty. A teďka tady to nechci prohledávat, protože to je zbytečný. A já se totiž nemůžu tady jít a vzít si jenom něco, protože já tak asi zhruba všechno potřebuju, že jo. Jedině, jak jsem se tady označil teda, tak jedině, že bych prostě odešel a pak se sem zase vrátil, až najdu nějaký místo, který budu potřebovat. Takže určitě uran zatím potřebovat nebudem. Určitě budem potřebovat včely. Tady ty šardy tu můžu klidně nechat, vůbec nic se neděje. Karotky, mushroomy, já protože nemám jídlo. To se mi bude hodit. Tungsten ora tu klidně diamanty určitě potřebuju sebou. Zní líp než tady to, ty včely, za co, to si dám sem, já teda nemám u sebe žádný to, to je těžký se rozhodovat, co potřebujete a co ne. Určitě budu potřebovat něco nastavení. To je těžký se rozhodovat, no dejme tomu, no, ještě něco můžu vzít. Nevím, jak vyškrápu se teda nahoru. Tungsten, to ostatní už jako moc potřebný zrovna teďka není, tady to nevím, proč jsem ani bral. Já si ještě udělám předtím, ne, osuhranu, ne, z toho ne, kde je ten zelený, tady. 1, 2, 3, no dobrý, tak já už to mám u sebe. Tak já si udělám zelený krumpáč,
tady ten, jestli ji nechci dělat z diamantů, protože tady ty jsou skoro jako diamantový, tak proč zbytečně to, navíc zelená je pěkná. Teda, teď bych se chtěl podívat na jednu věc, ještě než začnem, lead ore, ne, to taky hnedka použijem, to jsem taky to, lead ore, leaded comp, lead ingot, to můžu aha, tady nefunguje, jo, dobrý, aha, ono se to seklo, dobrý, nemusíš být seklej, vůbec nic se neděje. Dobrý, takhle, kliknu jednou, dobrý. Tak z lead oru jasný, redstone, purple isn lead, to je jako všechno, co z toho můžu udělat, proč toho mám teda dvě tuny, Jezus. Nic, a potřebuji jídlo, já mám teda dnes nahoděný ten mod, no, všichni je peaceful, a teďka chci si dát jednu věc, jmenuje se to keep inventory, ne, keep mezera inventory, taky ne, já právě chci najít ten příkaz, protože zrovna u tady toho se mi to docela hodilo, help 1, help 2, tell you, help 3, prázdný, no jasný, že jo, víc jich tu není. Aha, tak ono to tady asi není. Co když dám lomeno mí, tady takhle to možná bude fungovat, keep inventory. Proč jsme jaký keep inventory. Takže když teďka umřu, tak bych teoreticky by měl zůstat inventář. Já se kouknu, jestli když napíšu i něco jiného s keep invent. To je asi jenom jako nějaká poznámka, ne? Mí action, myslím. Keep inventory. Nevím, jak to funguje, nevím proč. Omlouvám se vám za tady to, že to nejde. Čekej, tak já ještě si vezmu tady nějaký věci. Cukr teď fakt nebudem potřebovat. Musíme natěžit cestou ještě nějaký kopr, jestli tam chceme někde něco dělat. Já jsem teda omluvám za tady ten pomalejší začátek, možná, že to tam ještě nějak prostříhám. Já se tady ještě vezmu pár tady těch věcí. Jak jsem to tu vytěžil docela jako hafo moc. No, už to těžit nebudu, já se sem když tak vrátím, já se sem stejně budu muset vrátit. Tak já teďka přemýšlím, jak se dostaneme nahoru. Protože já si pamatuju, tady je světlo, tak půjdem, kde je světlo. Jo. Tamhle bych možná mohl, jo. Takže, takhle. Jak už mi to tam ukazuje, ne? Jak je tam to světlo, že? To je dobrý. Takže, hop. Tak. Nakoukal jsem, že se vám tady to jako docela líbí, tady to story. No je tu voda dokonce. To nám teda jako ulehčilo práci tak o dvě sekundy. Ale někteří tam dáváte dislajky a z naprosto nepochopitelného důvodu to dislajkujete jenom tak. Tak nevím, co vám na tom tak ultimátně vadí, že to dislajkujete. Tady ten začátek byl trošičku ošklivější, co se vám omlouvám. Prostě občas člověk potřebuje něco vysvětlit, něco najít. A já jsem teďka potřeboval rychle začít, takže to je špatným z mý strany, ale ty, co to dislajkují, jsou určitě ty, kteří tady jsou jenom kvůli armě, jenom chtějí armu a pořád bych chtěl jenom armu, ale oni si musí uvědomit, že my se jmenujeme Minecraft Borfan. Jo, jinak, už jsme u mašinami, jenom tak by the way, prostě jsme oficiálně mašinima, prostě jsme tam a hello, takže to je super. Aha, počkat, to jsou takový ty jiný včely. Tak za co to vyměníme? Štyky. Tak. Tak necháme tu naší houlu. Jsme na povrchu. Já se teďka budu snažit rychle najít nějaký příbytek, kam bychom se mohli přestěhovat, abych určitě to viděl. Ne tady blízko, protože tady už jsem to vytěžil, abych potřeboval nějaký nevytěžený místo se dostat. Jinak někdo říkal, že když tady nad tím jsou pavučiny a já se jakoby prokopu dolů, tak tam budou pavouci a nějaký epický ty.
nějaký epický, no jak se tomu říká, protože já to furt beru, teď stejně na to nemám místo. Cobblestone. Proč jsem ten tombstone oradule nenechal? Tady to potřebuju, protože to fakt, to prostě potřebuju. Postel tu potřebuju, já nevím, jestli najdu, já nevím, co nepotřebuju. To je zlý, já nevím, co úplně nepotřebuju. Kopr potřebuju, protože toho jsem našel fakt ultimátně málo, protože já jsem těžil v těch nižších vrstvách. A co je tohle? To je nějaký červený, to by se mi mohlo hodit. Tak, moment, já si no, šat na tungstenu, já nevím, co se z něho teďka dělá, upřímně mi to je jedno. Tady tu, kdybychom mohli jít. Aha, ty jsou včelky. A tak je nechám, ale já chci kravičky. A já? No ale to maso potřebuju. To hodně potřebuju, to je strašný, když nevíte, co máte vyhodit. Refined iron, monazit ore. Scoop. Marble. Tak, teď to někde opeču, potom cestou. A tady další. Jinak ten furt jsem nepřišel na to, jak udělat ten steel ingot, což mě docela nedrásá nervy. A já se když tak givnu v všem případě, protože já i plánu, že si něco givnu. Protože mě se to úplně určitě nebude bavit furt těžit. Tady ten kůže, přesně to jsem nechtěl, aby se stalo. Protože já chci kůži. A já prostě chci kůži. Tady to nepotřebuju nutně. A teda mi líto, že jsme si tam neudělali ten pitlík, ale já sice mám na ně teďka dostatek věcí, všeho, ale já mám problém s něčím jiným. S tím, že zkrátka nemám na ně, zrovna jako bych musel jít nahoru, pak zase dolů. Já si to teda radši takhle vezmu a 13, jo. Je to špatný, to dělat nebudu. Možná, že by to, a jo, ono to půjde. Když tam dojdu, tak si prostě zasadím mrkev. Tak, a tady další kravička, další oběť. A tam budu teda, to se mi vůbec nelíbí, když vlastně jakoby já tady musím, to není dobrý, protože já takhle budu muset někam přeplavat všechno, blablabla, to úplně nechci, takže kašlat na to. Já teda si tady tu hůl nechám označenou a půjdu směrem k zapadajícímu slunci, to se jen tak říká, že jo. Ale a teďka jak je ta noc, tak já ještě nechci úplně riskovat, když mám 500 000 tun věcí, takže dejme tomu, že teďka nenahodím ten... Koukujete, co dělá? Šílenec. Tak já myslím, že bych to mohl kembrout někde u těch stromů na gumu, protože to zrovna potřebuju. Se zrovna nelíbí, že tam je tamto, ono to možná bude vyštět nějaké nekalé pikle. Takže, já nevím, co to znamená tady to, když je to kolem. Mě to nikdo neřekl, já jsem se ptal, ale nikdo, nedočkal jsem se nějaké odpovědi. A teda já stejně tady je noc, takže jakoby nám to nic neudělá, když si nehodím světlo. Jo, nic tak doufám, že se vám, to bude vadit, když si tady to občas čítnu, protože tady to je vlastně o tom, jak si tady nejde o ten survival samotný, ale o to technický, že jo. O ty technické záležitosti, a ne si tady poplat, spiplat s nějakým tady tím nepotřebným já jsem nevymluvený, já se omlouvám, já jsem teďka byl ve škole po těch prázdninách a úplně mi to nemluví. Doufám, že mě omluvíte. Já bych to viděl, že bych se zakempnul na tady té poušti, poněvadž to je docela dobrá idea, protože tu neprší, jo. Poněvadž na poušti prostě neprší, sice je tu hnusná zelená, ale co se zdá dělat. Já teda se spíš, tady je ropa? Že je tam ropa? Nebo je to, ne, to je takový to rozbitý, co? Počká, to je ropa, nesmím, je to dobrý, jo. Je to ropa. Tak je to ropa, tak já se zakempnu u ropy. Můžu co, já se zakempnu u ropy, není problém. Já se teda podívám ještě tady, aha, je tam vesnice, samozřejmě, že je tam vesnice. Tak, máme vesničku, to je parádička, konečně. Jo, teď mi došlo, že kdybyste chtěli, tak bychom mohli udělat webku do tady toho, protože já se tady s tím budu chtít dávat trošičku práci, protože to je něco jinak. Něco jakoby víc. Emeraldy, půl, musí nech.
chci něco, bych mohl prodat na emeraldy, ale něco normálního, ne vůl. Ani tohle. Tak tenhle neví, no. Já teda asi budu, když se nad tím tak zamyslím, že asi tady se kempnu. Já si teda ještě půjdu pro dřevo, ale určitě to plánu dělat na poušti. Přitom zahradně není moc věcí, takže to nebude tolik lagovat, teda snad. Tu jsi dobrý, no. Ale za emerald chleba, tady to můžu všechno nazbírat. Paráda, tak tady je toho docela dost, tak to jsem doufal, že najdem vesničku. Jsem rád, že jsme ji našli, a tady jsou lítající torče. Ahoj. Se vůl, vlna. No. Tady se sem leze. Ahoj. Jo, ty dáváš melouny si můžeš nechat. Biscuits. Jo, já tam mám vlastně nahozenou tu... UK angličtinu, tu... Prostě angličtinu z Velké Británie. Protože mě se moc nelíbí, když tam ta angličtina... Zase mi to jde do rohu, já nevím, proč to dělá. Protože ta americká angličtina, já se učím, že jo, anglickou angličtinu, ne americkou angličtinu, takže je to poměrně lepší.